Nejen krásným zámkem či minaretem je známá lednice, ale i lázněmi nebo kulturou. Již po čtvrté se taneční parket multifunkčního centra lednického zámku zaplnil návštěvníky reprezentačního plesu. Na letošním ročníku společně spolupracovala obec s místními lázněmi. Slavnostním večerem provázel herec Městského divadla Brna a držitel ceny Thálie 2007 Petr Štěpán. Hosty přivítal starosta obce Libor Kabát společně s ředitelkou lázeňského domu Perla Petrou Kalců. Teď se nacházíme v lednici, v zámeckých jízdárnách, v multifunkčním centru a natáčí nás už druhý rok RTV Jec, což máme radost. Toto je vlastně čtvrtý ročník našeho reprezentativního plesu, který pořádáme od zahájení projektu tohoto multifunkčního centra, kdy byla dokončena oprava a mohli jsme zde vlastně realizovat první kulturní akce, a že to je čtvrtý ročník, svědčí o tom, že se nám pomalu blíží udržitelnost pěti leta, tak doufám, že to všechno zvládneme bez ztráty kytičky a bude moct další roky pokračovat. Kromě toho, že se nám podařila tak velká akce, jako byla rekonstrukce celých jízdáren, v podstatě půlmiliardová záležitost, tak se nám podařilo před více než 10 lety už v lednici začít projekt lázeňství, rozvoj lázeňství. Postupně lázeňský dům Perla, který vznikl jako první, získal statut přírodních léčivých lázní. Dneska jsme lázeňským místem, jedním z lázeňských měst nebo lázeňských obcí, a vznikla zde i další prostora. Vedle Perlí vznikl spa resort současný, který se přidal také k organizování. Takže obec plus lázně jsou organizátory. Už máte za sebou první tanec, tancujete rád? No, tak nechtěl bych říkat vyloženě, že z donucení, ale ano, zatančím si rád, hlavně tancuje ráda moje manželka, takže se snažím aspoň jednou za čas, když je taková příležitost, jí víc v tom tančení vstříc a moc se tomu nevyhýbat. O předtančení se postarala taneční škola Starlet Brno a svou ukázkou české polky nalákali návštěvníky na taneční parket. Programu, tak moderátorem dnešního večera je herec a moderátor pan Petr Štěpán. Je to člověk, který získal i cenu Thálie, takže jsme rádi, že přijal naše pozvání a že nám může moderovat náš ples. A samozřejmě je tady připravený host večera, skupina ABBA Revival, takže hosté se můžou těšit i na něco jiného. Hraje nám kapela Good Time Big Band, takže ti jsou z Českých Budějovic, je to krásná jazzová kapela, hrají nádherné písničky, no a samozřejmě je připravena i bohatá tombola, momentálně se prodávají tady za mnou lístky, takže je tam velká fronta, tak já doufám, že si lidi večer užívají. Máme spoustu zájemců, kteří nás podpořili, byly to místní firmy i firmy z okolí, s kterými spolupracujeme dlouhodobě, jsme samozřejmě za ně moc rádi, takže děkujeme všem sponzorům za podporu v rámci toho našeho plesu krásného. Jak si pochvalujete spolupráci města obce Lednice s vaší Perlou? Tak my s obcí spolupracujeme už dlouhodobě, od 1. března jsme dokonce součástí obce Lednice, obec Lednice je 100% vlastníkem lázní Lednice, takže my jsme spokojení, nadšení a my doufám, že ta spolupráce bude nadále perfektní a že se třeba i dostane na to, aby se lázně nějakým způsobem dále rozšiřovaly a byli jsme stále více známí, tak jako třeba jsou dneska lázně Luhačovice nebo Karlovy Vary.